Čau, vítám se v dnešní videa a dneska tady máme další video z Bravka a dnes tady dáme rank 20 na Nannyho. Jo, dostal se na to těším, musíme dát jeden win, což myslím, že dáme. A dneska nejspíš vyjde video, jak budu kupovat tuhle oferku, která je ze 109 gemů. Jako dneska asi ne, ale prostě to v nějaký bližší době vyjde, asi třeba za 2 dny. Takže tak, a já bych dal si soul showdown a jdeme na to. OK, jsme ve hře, vezmu si tady rovnou tuto čestku a mohl jsem se podívat, jaký mám star powerky, abych si nějakou vzal, ale nevím, jakou mám teďka, ale to je jedno. Každopádně au, ale máme to gadgetu dobrou. Ale pokud teďka zemřem, tak už nebudem v žádném mínusu. A chce týmovat? Nechce. Každopádně už pokud zemřem, tak to bude celkem jedno, protože je to rána. Nevypadá to nadějně. A au. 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 OK, tak tato hra byla třeba extrémně rychlá. Okay, máme to tady, mám přesně rank 20, přesně 500 polárků, což je dobrý. A lidi, teďka vám tady řeknu trošku prostě info nějaký. Takže, za prvé, každopádně teďka nebudou vycházet moc videa, protože jsem na dovolené, jsem v Řecku, takže tak. A jo, ale až přiletím, tak zase budou videa hodně často. A jo, taky doufám, že jste dali už like, popřípadně odběr. Sorry, dneska to bylo takový kratší video, ale brzy vyjde tohle video, tam kde si koupím mega oferku, takže sdílejte, lajkujte, odebírejte. Já se s vámi loučím. Uvidíme se příště a zatím čau.